Rusko dávalo dvě branky, já tě poprosím o zhodnocení zápasu, jak jsi dneska viděla. První poločase, tam nám chybělo něco navíc, ztráceli jsme balony, bylo to nekvalitní ve finální fázi a v druhém poločase už jsme přidali, nedali jsme soupeři šanci a využili naše šance. Zkus něco říct o tvých brankách. No tak já prostě jsem si udělala výlet ze stopera, nějak jsem se tam objevila a dvakrát to tam padlo. Takže. No bylo tě hodně cítit na hřišti. No tak já se snažím vždycky co nejvíc pomoct týmu. Takže. Jsi byla výborná. Děkuju. Já tobě taky, ať se teď daří. Děkuju, čau. Ahoj. Mirku, bylo přeji k vítězství, jak jsi to viděl ten dnešní zápas? Díky. A viděl jsem to tak, že a je to takový klasický, ten první požadal takový klasický poreprezentační zápas, kdy jsme se vlastně ve čtvrtek vrátili do prezentace, 19, 17 a 14 dní spolu netrénovali, takže prostě ten jakoby cyklus jako v klubu prostě rozbitý byl a jsme se sešli jako na zápas, začali jsme hrát, takže z toho půl ten první počas jsou takový nemastný, neslaný, když jsme měli spoustu šancí za mě, jsme měli vést tak 3-4 na prvním počase, bohužel naší takovou nekvalitou v té finální fázi jsme prostě tomu soupeři jako dávali pořád šanci, že je v tom zápase a může přijít nějaký break nebo standardka a můžou z toho skórovat. A počas jsme si klali na srdce, že prostě musíme jako všichni přidat. A každá hráčka musí o něco jako zlepšit ten svůj výkon a myslím, že se nám to povedlo a ten druhý počas. Já si nespomínám ani, že by soupeř měl nějakou akci na naší polovině nebo ani střelu neměl vůbec jakoby žádnou, takže to bylo a už jenom na jednu bránu a už to bylo o tom, jestli my ty své šance, které jsme měli, dokážeme prosadit a dokážeme jako se vždycky prosadit a to se nám podařilo čtyřikrát, takže já si myslím z tohoto pohledu a zaplať pánu za to vítězství, protože holky po té represe jsou prostě unavené, to je fakt a my prostě teď momentálně nemáme tolik jakoby hráček, máme hodně zraněných, takže vlastně ty hráčky hrají pořád dokola a jsou na reprezentaci a tak dále, takže jsou fakt jako vytížené extrémně. Ale my vlastně nic dělali, myslím, že jsme to zvládli jako dobře, dobrý start do té jarní sezóny a teď nás čeká zápas Brně, pak zase reprezentace, pak Sparta Slávie, takže si neodpočineme a každý ten zápas pro nás bude extrémně náročný. Já si hlavně přeju, aby ty holky prostě byly zdravé a abychom mohli hrát v tom co nejsilnějším složení. Ano, krásné hodnocení. Děkuju pěkně za tvůj čas zase. Taky, díky.